Věděl jsem, že tenhle závod bude drsnej, ale neočekával jsem nic podobného. Díky nehodě při prvním závodu kvalifikace jsme zůstali bez pilota. Nebo jsem si to myslel. Jordane, ještě pořád můžeme vyhrát. A jako zázrakem jsme ten opravný závod vyhráli. Ale náš výkon nějak neohromil Donveje, manažera zemského týmu. Nevím přesně, co je mezi Donvejem a Molly, ale vypadá to, že mají vážný komunikační problém. Oban nebeské lodě. Úžasný jako Flint. Pane prezidente, dostali jsme se přes první kolo kvalifikace, ale pouze čirou náhodou, neuvěřitelným hazardem nezodpovědné dívky. Je to pro mě těžké rozhodnutí, ale bez Ricka nám nezbývá nic jiného, než by se ze soutěže odhlásit. To není možné. Pane prezidente, je to jenom malá holka, nemohu to v žádném případě opominout, ne? Měl byste vědět, že odhlášení ze soutěže v této fázi by mohlo mít za následek totální zničení zemské koalice a smrt více než 16 miliard lidí. Nikdy jste mi předtím ale neřekl, že je to až takhle závažné, pane. Byla to tajná informace. Řekl jsem vám, co jste potřeboval vědět, když jste to potřeboval. Dnes vám mohu říci toto. Výsledek velkého závodu Oban bude znamenat radikální transformaci poměru moci v galaxii. A proto je nezbytně nutné, abyste dovedl zemský tým co nejdále. Je vám to jasné? Molly? Tak brzy na nohou. Kde se schovává tvůj parťák? Myslíte, Molly? Nemám páru. Prostě utekla. Musíte ji okamžitě najít. Co? Máme před sebou přeci závod, nebo ne? Myslíte to vážně? Děkuji vám, pane. Jdu na to, hned ji najdu. Další mlíko s grenadínou, pronto! Možná už byste měla přestat, víte, co se říká, nebyl předřízeň. Hele, chytráku, nepotřebuju tvoje rady. Hehe.
Podívejme, koho tady máme, malá Eva. Jak se máš, drahoušku? Má milá, vítej do internátní školy Stern. Tati! Musíš mi slíbit, že budeš hodná holka, Evo. Tatínek má moc práce a nemůže se o tebe starat. Jistě to pochopíš. Tati! Tak pojďme. Tak ty mě taky opustíš, tatínku. Gror, teda ty máš ale odvahu, chlapíku, to se musí nechat. Potom, co tě potupně porazili tyhle děcka. Ha, jiný závodník by se dávno studem propadnul. Myslím, že se spíš brzy propadneš ty, ty zdechlino. Víš, proč jsem tady? Tak co, víš, proč jsem tady? Abyste mi ze srdce pogratuloval? Můžeš hádat znovu. Víte, mohl jste vyhrát, jen kdybyste mi nedal těch 30 sekund náskok. Gror ještě nikdy neprohrál. Je to bojovník, šampion mezi šampiony. Vy jste Grorovi ukradli jeho vítězství. To je fakt legrační. Můj táta říká to samý. Měli byste si asi pokecat. Braň se, nebo se rozluč se životem. Ty se braň, ty velký červe! Promiňte, prosím. Molly? Tak koukám, že pan Gror těžce nese prohru. A to není dobře. Aha, jsi v pořádku? Maminko, to jsi ty? No tak Jordane, vstávej, musíme zdrhnout. To je všechno, co umíš? Ne. Princi Aiko. Dobrý, hádám, že já jsem skončil. Zmiz, Nourasiene, tohle není tvoje věc. Teď, když jsi si vybral slabšího soupeře, tak už ano. Nesaháš mi ani po kotníky. A za chvíli budeš ještě menší. Jsem menší. Ne, ale dvakrát rychlejší. Uznáváš prohru, příteli? Co se tam děje? Děkuji ti mnohokrát.
Potěšení na mé straně. Tak jo, představení skončilo, jdeme pryč. Nechci tady dlouho trčet s tímhle domácím mazlíkem k rogu. Jordane! Noura s Jenny nejsou domácí mazlíci. Nech toho! Prince Aiko, počkej! Jordane, ty ses zbláznil! Možná jsem na jeho výsost byl moc tvrdej. Ale neboj se, přežije to. Princ Aiko ti právě zachránil krk. No a kdo se ho prosil? Don Vey bude spokojený. O čem to mluvíš? Chce, abys zase pilotovala Arrow 2. Cože? Vůbec nejsi vtipnej. Vážně, poslal mě, abych tě našel. To není možný. Jsem na něj tak naštvaná. Jdeme, nebo prošvihneme závod. Jdeš pozdě, velmi pozdě, Molly. Tak moc si chtěla závodit, rozmyslela jsi to? Ne, pane, ale proč vy jste si to rozmyslel? Do toho ti ale vůbec nic není, mladá dáma. Pane, prosím, omluvte Molly, měla těžké ráno a nějak není ve své kůži. Jordane, někdy je čas na mluvení a jindy na mlčení. Hádej, jaký je teď. Oba mlčte a hned nasedněte do Arrow 2. Molly, řekni mi něco. Jak vycházíš se svým tátou? Ha? Co máš s mým tátou? Já jenom doufám, že s ním máš lepší vztah než s Don Veyem. Můj táta je báječný a zbožňuje mě. Jo, jasně. Malá tatínková princezna. Připoutej se! Tohle je šílený. A máme tady druhé kolo kvalifikace. Nastoupí zemský tým. Ten, na kterého všichni čekáte? Šampion Nálova z naší milované planetě. Báječný a silný, úžasný Flint. Doprovází ho jeho oddaný společník Marcel. Tohle bude jednoduché. Tento závod bude mít speciální zpestření. A kruh plný pastí. Pozdrav od Marcela. To snad ne. Užij si tohle. Hele, kam pak ten prcek zmizel? Do postýlky? Marceli, potřebuje vyšší bon. Jasně. Hosti na Drahuškové, papejte! Hele, Jordane, myslím, že mi to začíná jít. To ještě uvidíme. Máš ponětí, co je to ten okruh plný pastí? Jo, pěkně si zatáhni. Bacha, před náma, Molly! Těsně. Dostaneme ji příště.
to zastavilo? A co tahle? Ano, ano, ta je vážně dobrá. Sakra. Molly, poslouchej mě, ten závod je podvod. Neříkejte. Tvoje jediná šance je dostat protivníka z dráhy. Moji drahouškové, jak jste mohli? Tohle nefunguje. Molly! Jordane, přestaň střílet! Přeskočilo to poškození. Trup lodi pod 60%. Molly, co to děláš? Raději bys toho měla nechat, dokud to jde, malička. Proti úžasnému Flintovi nemáš nejmenší šanci. Jo, jsi fakt úžasnej. Úžasnej podvodník. Všechny ty pasti jsou jen pro nás. Měli byste se stydět. Tohle není moje chyba. Prostě mám štěstí a navíc mým přirozeným talentem bych skrz ty pasti mohl proletět i se zavřenýma očima. Tak jo, kámo. Tahle je tvoje. A já zavřu oči. Tak zírej a žasni, slečno. Flint se asi pomátl. Musíme to zastavit. Bláho, to je blázen. Co jsem ti říkal? Nikdy nepodceňuj úžasného Flinta. Dost dobrý. Asi máš fakt jen štěstí. Jen štěstí? Tak sleduj tohle. Honem to zastávňa. Vůbec se v tom nevyznáš. Vím přesně, co dělám. Je to má práce. Tohle je hračka. Dej to sem, musíme zvýšit rychlost. Jdi rychle, rychle. Nikdo nedokáže porazit úžasného Flinta. Jsem nepřemožitelný. Marcel? To není možné. Výborně, to bychom měli. Obnovení Velké říše Arouas bude odloženo. Ale byl to úctyhodný pokus, co? A ještě můžeme slušně vydělat, když tu loď dáme do sběru. Co? Omlouvám se, pane, mohl jsem udělat víc. A já se omlouvám za ty škrábance na Aero 2. To nevadí, byl to skvělej závod. Vezměte si dneska večer volno. Zasloužíte si ho. Kdo byl sakra tenhle chlápek? Kamarádský klon Don Veje? To byl Don Vej zpátky ve své staré dobré kůži. Cože?
Jsem rád, že jsi zpátky, Riku. Thank you.